Brno. Barcelono. Mohl jsem to dobře? Já jsem čekala, co z toho vyplyne. Je to zpívající úvod? Dobré ráno. A mě zase... mě zase slzejí oči, tak já si musím na dobrý. My jsme teďka si dali kafíčko, takže už jsem schopná mluvit. Poslední dva dny se vždycky jedno z našich dětí rozhodne, že je skvělý nápad vstát v 5 ráno. Takže zatím jsme docela unavený, ale... Kafičko pomáhá, užíváme si to i tak. My jsme teda dorazili... Kde je papoušek? No jo, tady je jeden. S jeho houbama. No jo. Ne, no, Izabelo. Každopádně, my jsme teda dorazili do Barcelony v neděli večer. Včera jsme si dali takovej... No, vlastně to nebyl pohodovej den, protože jsme prošli půl Barcelony. Ale prostě zašli jsme si do našich nejoblíbenějších podniků a bylo to prostě takový pohodový, ještě jsem nenatáčela a dneska jsme se rozhodli vyrazit na pláž. Počasí máme docela pěkný, ale pořád se to mění a trošku se bojíme, že ty další dny už bude víc chladno, takže jsme si řekli, že dneska si uděláme plážový a bazénový den. To je fontána. No. Každopádně je to teda náš úplně první výlet takhle ve čtyřech. Já jsem to dávala Vildovi ke 30. A když jsem prostě objednávala letenky a hotel, tak jsem si říkala, kdy si tak troufnu. Kdy mu asi tak bude 30. Ne, prostě já jsem byla v 9. měsíci tou dobou už, 8.-9. A Vilda je takovej, že nemá rád materiální dárky, nebo nepotěší ho tolik jako nějaký zážitek, takže jsem věděla, že tady jsme špatně. Takže jsem věděla, že bych chtěla zkusit nějaký cestování, ale zároveň jsem byla těhotná a nevěděla jsem, jestli to půjde. Na pláž. No a koukala jsem na ty termíny a vycházelo to tak na ten květen. Říkala jsem si, no tak to miminku budou už přes 4 měsíce, tak to už by mohlo být v pohodě. A prostě jenom jsem doufala, že to vyjde. A už jsme tady a je to úplně v pohodě. Je to super. Takže si to zatím strašně moc užíváme a chodíme na jídlo a na procházky a už máme puchejře, protože celý den jenom chodíme. Holky jsou zlatý zatím, snad to tak i vydrží. A no, je to moc fajn, jsem hrozně ráda, že jsme jeli. Teďka teda tady jdeme parkem a jdeme směrem pláž. Máme v plánu tam chvilku posedět, pak si zajdeme na oběd. Kam myslíte, že půjde? Všechny ty moje vlogy z Barcelony jsou trochu stejný. Všechny ty místa jsou stejný, jenom se to hejbe v čase. Jako, prostě se to šoupe v letech, takže my se měníme, ale ty místa jsou furt stejný. No a je to tu boží. Prostě Barcelona je nejlepší město světa. S kočárkem to oceníte ještě 4x tolik. Tady není jediný nájezd, který by nebyl bez kočárku. Máme ten cestovní Jules Air. Máme půjčenou korbičku. A přikoupili jsme k tomu tady ten skejtík, který má i sedátko, takže je to úplně super. A ty malý kolečka to tady zvládají úplně bez problému, protože jsou tady fakt jako všude nájezdy. A obecně Španělsko s dětma je prostě nejlepší, protože tady všichni mají rádi děti a nikde nic není problém a všude jsou dětský židličky. Je to trochu kontrast, takže... kde jsme to byli, jak jsme tam byli? To byla Sardinie. No, Sardinie je taky dobrá. Paříž je strašná s dětma. Tam nejsou vůbec. Ale někde máme i v tom vlogu takovou tu sekvenci, kde říkáme, tyhle ty to nemají děti nikdy. To bylo v Sardině, ne? Takhle ti malý městečko. No, jako kvůli... Taky ty obrovský kostky. Kvůli těm, no, kvůli kočárku. No. Ale já myslím i jako přístupem lidí k dětem. Okay. Je to tady skvělý. Tak jo. My jdeme na pláž, tak pak uvidíme, co budeme dělat zbytek dne. Tak to je vrchol dnešního dne, tady ta madam, který přišlo, jakože je dobrý nápad vstát v 5 ráno. Právě teď v 11 vytuhla takhle. Neuvěřitelný.
jdu vám udělat room tour. Bydlíme teda v hotelu Passage, Urban Passage, takhle. Takhle. A já jsem teda brala takhle jakoby apartman, že to má oddělenou část obývací od ložnice. Takhle tady máme takovej, no, takovej malej obýváček, už tu máme trošku bordel. Takhle sezení, nějaký minibar, kávovar, televizi. A ložnice je teda tam a já jsem se trošku bála, jak to bude s hlukem a tak, protože tady je taková mezírka a není normálně vůbec nic slyšet vedle, absolutně to nechápu, ale i když tady prostě hraje ta televize nebo něco, tak tam je fakt úplný ticho. No a ložnice teda vypadá takhle, to tady hrozně hezký, takhle máme obrovskou postel, tam je Elza, tady je takhle sezení, další televize. Jsme teda v prvním patře a máme takhle i balkónek. Poloha toho hotelu je úplně boží, máme všechno strašně blízko. My jsme právě minule, když jsme tady byli, tak jsme chodili často kolem a oni mají venku fotky jejich spáčka a strašně se nám to vždycky líbilo, když jsme chodili kolem a říkali jsme si, že až to budeme příště, že zkusíme to tady buknout, ale chtělo to fakt jako hodně měsíců dopředu. Kdybyste chtěli, tady je skříň, tady obrovský zrcadlo, můj dnešní outfit mimochodem, jsem vám ještě neukazovala, mám na sobě Ariet bodíčko, tady to bílý, je strašně super, kaloty už jsou trošku jetý, po celém dni jsou lněný z Entatr Stories, ale mám je už tak 3 roky. No a tady máme takhle koupelnu, obrovskou vanu, takhle sprchovej kout, tady je takhle záchod a umyvadla. Je to tu fakt moc krásný. No a my teďka asi zkusíme jít do bazénu, nevím, jestli na to dneska není moc zima, ten vítr je takovej trošku to nepříjemný, ale možná to bude v pohodě, no, takže se jdem převlíknout do plavek a vyrazíme nahoru. Tady je takovej střešní bazén, je to tam taky hrozně hezký, tak vám to ukážu. Tak ještě jsem teďka zjistila, že jsem si trošku přismahla rameno, nemám to úplně spálený, ale mám to lehce červený, takže no, to jsem trošku podcenila, jsem si namazala jenom obličej, když jsme šli, tak se jdu ještě trošku domazat, ať se nespálím. Jinak používám letos stejný SPF, jaký jsem kupovala i minulý rok. Mám pocit, že jsem vám je i dávala někam do oblíbenců, nebo že jsem vám je už loni doporučovala, tak moc se mi osvědčili a vzala jsem je teda i letos. A teďka tady používám tuhletu 30, mám ještě 50 na obličej, ta je teda úplně mega příjemná. Mně přijde, že často mi ty SPFka zanášejí pleť a dělají se mi potom pupínky a tak, ale tohle to je úžasný, lehoučký, bez parfumace a SPF 50 teda. To dávám i holkám většinou na obličej, na ramínka a tak. A pak tady tu 30 mažu tím teda jak sebe, tak děti. Je to skvělý, co se týče složení. Je to i v rámci ochrany korálu nebo prostě jakoby toho mořského světa, že v tom nejsou žádný chemikálie, který ho ničej. Je to veganský produkt a no, úžasný. Minule se mi to hrozně moc osvědčilo. Mám vlastně ještě, čekajte, to vám taky ukážu, mám vlastně ještě i krém po opalování, ten jsem taky, já jsem minulý rok, když jsme jeli do Itálie, tak jsem kupovala tenhle ten, stejný 15, to je takovej fialový obal a brala jsem 2 tady ty po opalovací krémy a ty jsou strašně příjemný, úplně nejvíc na tom miluju to, jak nádherně to voní, všechny ty krémy jsou takový, čekejte, mě to připomíná nějakou úžasnou jakoby žvejkačku. Každý voní trošku jinak a je to taková jakoby jemňoučka, hrozně příjemná vůně. Až na tu 50, teda ta ničím nevoní. Dám vám na ně když tak odkazy, kdybyste se chtěli mrknout a teďka mají i nějaký výhodný sety. Myslím si, že i tady to, že to bylo v takový taštičce jako set, tak je to vlastně jakoby výhodný, že to máte všechno v jednom, jak na tělo, tak na obličeji, tak po opalování. Takže to když tak všechno budete mít v popisku. Dám vám jednotlivý odkazy a jdu se rychle domáznout minimálně ty ramena teda. Tam si dám asi větší vrstvu. Můžeš tě umazat? No, já ti taky pro jistotu přemáznu ještě, jo? A jak? Do hlavy? Na obličej. Jinak
ty krémy mi přijdou boží i tím, že krásně pečuju o tu pokožku, je to bambuský máslo a kyselina hyaluronová. Takže krásně hydratujou, to ideální na sluníčko. Tak a jdem. Dobré ráno. Dobré ráno. Ukážeme, jaký jsou tady snídaně? Ano. Takhle si můžete vybrat, jak chcete vajíčka. Já si dám dneska omeletu. A pak si tamhle naberete zbytek. Můj dnešní outfit, mám na sobě takhle bílo-modrou košili lněnou. Tady ty kaloty, ty jsou neskutečně starý z Massimo Dutti. Bílý tenisky. Jestli je risk vzít si bílý kaloty se dvěma dětma? Pravděpodobně ano. Tak uvidíme, jak přežijou. Umyla jsem si vlasy konečně a běžíme. Toto je můj dnešní outfit, košile a to je všechno. Několika letá. A kraťasy. Kalita si černé, ano, znáte ze všech věcí. Opatrně. Dneska vyrážíme do takového mořského světa. Ještě nikdy jsme tam nebyli, takže jsme zvědaví, ale vždycky, když si zadáte do Google věci, co dělat s dětma v Barceloně, tak tohle vám vyjede jako první. Takže se moc těšíme, ale máme to jen tak koupili jsme si lístky. Asi dobrý SEO. Koupili jsme si lístky na 10.30 a už je 10.35, takže... Ale máme to už tak 5 minut cesty, ne? Už jsme skoro tady. To už jsme tady? Tak pohoda. Maminko, taky miluješ? A tatínka? Tatínka? Tak to je skvělý. Děkuji, my jsme akorát dorazili na hřiště. Houpu se, protože máme rezervaci v Green Spot, ale až na 13.30, protože jsme si mysleli, že tam budeme mnohem díl, ale nakonec nám stačila asi hodinka nebo hodinka a kousek. A bylo to fajn, ale když jsme byli, ještě více mám houpat? Když jsme byli v mořském světě ve Valencii, tak to bylo mnohem, mnohem lepší. Tam byl jakoby velká část i venku a no, tohle to bylo takový jako v pohodě, ale nic asi úplně extra. No.
Tak tady teďka zabijíme poslední půl hodinku, hodinku a pak se budeme najíst pomalu. We're the last people standing, still dancing when the lights come on. The music is fading, but this is our favorite part. I used to feel like an outcast, but I think I'm alright after all. 'Cause you make me feel like I belong. You like me for me without all of the glitter. Like a little kid, and all my insecurities just disappear. Dobré ráno. Dneska máme takový trošku jiný den, protože poprvé nám tady prší. Bo teďka už ne, ráno pršelo a je trošku chladnější. Já jsem si teda půjčila Vildy bundu, ale myslím si, že ji za chvilku stejně sundám, jakože... Jakože ne, jako mě se líbí ta bunda, ale je vlastně 19 stupňů dneska má být. Teď je 15. Jakože nám přijde, že je zima, ale vlastně není až taková zima, ale jsme trošku zhejčkaný po těch posledních dnech. Kde bylo prostě krásně sluníčko, ale snad by to po obědě mělo být lepší. No a jdeme se teďka sejít s Vildy kamarádem, který tady bydlí. Scházeli jsme se s ním i minulý rok, když jsme tady byli. Jdeme si sednout někam na kafe. A potom se sejdem s Anetkou a Tém, protože ty za náma, nebo ne za náma, ale přijeli sem včera večer, takže ode dneška, ne že bychom spolu asi plánovali trávit všechen čas, ale budeme asi hodně spolu, takže se moc těšíme na ně a půjdeme s nima asi na oběd a pak nevím, na procházku s dětma. Já bych si chtěla ještě zajít podívat na sandálky, co mám vyhlídlý, tak uvidíme, jestli budu mít někdy možnost teďka možná po tom kafíčku, že bych si skočila do obchodu. To je plán na dnešní pochmurnej den. Uvidíme, jestli se to odpoledne vytáhne, zatím je to takový zvláštní, ale aspoň, že už neprší. Deštník jsme si nevzali. Tak jenom doufáme, že to bude dobrý. Popeláři. Pozdravy. Tohle nejsou popeláři, Izabelko. Pánové tady dělají nový chodník, víš? Ahoj. Oni ti nerozumí, musíš olá. Olá. No. Máme půl devátý večer, já úplně nechápu, jak ty dny tady utíkají. Vždycky prostě vstaneme, nasnídáme se, jdeme pryč, jsme celý den venku, pak přijdeme, navečeříme se, nebo večeříme venku a přijdeme sem, dneska jsme měli večeři tady a jdeme spát a prostě bum, další den pryč. Dneska jsme byli asi 8 hodin celkově venku, takže jsme docela utěpaný zase, ale byl to hrozně moc fajn den. Prošli jsme zase kus Barcelony, byli jsme se podívat u Sagrady. Tak to zase se tam trošku změnilo po té době, co jsme tam byli naposledy. A no, bylo to moc fajn, pokecali jsme si pořádně. A udělala jsem si teda trošku neplánovaně radost. A je mi úplně jasný, že byste mi psali, ať udělám nějaký unboxing nebo tak. Tak jsem si řekla, že vám to rovnou ukážu a udělám unboxing i Vildovi, protože jsem to ještě neukázala. Tak, mám tady maličkou věc ze Chanelu. Já mám takovou peněženku, kterou
skoro nenosím, protože se mi do hodně kabelek nevejde, nebo přijde mi, že mi tam jakoby až moc překáží a vlastně sebou peníze nenosím, mám Apple Pay a mám plnou peněženku takových těch nejrůznějších kartiček, které stejně v životě nepoužiju a prostě mám plnou větší peněženku úplných zbytečností. Tak jsem si řekla, že si koupím, už jsem na ní koukala dlouho, že si koupím jenom jakoby na doklady peněženku. A takhle úplně jednoduchou, má takhle zlatý logo. Nemá tam ani přihrádku na mince, protože ty taky vlastně nenosím. A řekla jsem si jenom prostě něco. Tak jo. Hezká, viď? No a Vilda. Ano, to má totiž příběh, jo. To není jen tak, že bych se rozhodla, že teď ji potřebuju. Ale Vilda mi poslední dny klade na srdce, prostě pořiď si nějakou jenom pidi peněženku, kde budeš mít důležitý dokumenty, karty, občanku, protože prostě jsem ztratila teďka kartu od hotelového pokoje, že jo? To je hezký, si tomu přiznáváš. Jo, přiznávám se, ale hledám ji tady už třetí den a prostě nikde není a Vilda furt, musíš to mít na jednom místě, ty to máš něco v kabelce, něco. Předtím jsi ztratila platební kartu a předtím jsi ztratila. Nestratila. Mámo. Nestratila jsem platební kartu, prosím, jenom jsem ji prostě prosím, měla uloženou. Prosím, neřekni svým divákům pravdivý celý příběh. Dobře, prostě, ne, to je na dlouho, to by to video bylo dlouhý. Prostě nemohla jsem najít kartu, pak jsem ji našla. To je celý příběh, nestratila jsem ji. Vilda tady zase mystifikuje. Ale prostě poslední tři dny mi hustí do hlavy, že všechny důležité karty musí mít na jednom místě a ne, že si dám prostě občanku s řidičákem do kabelky, zbytek peněženky mám prostě jinde a bla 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 bla, tak jsem si řekla. Takže to vlastně jsem udělala radost tobě. Ano, veliko, ještě je to hezký. Je to krásný. A pomazlila jsem se s kabelkou. Manifestuju. A pak jsem si koupila větší věc. Dioru. Já jsem, to je taky příběh. My jsme asi tři dny zpátky potkali paní, která vypadala úplně úžasně, strašně moc jí to slušelo. Pak já jsem zrovna nějak chytala Izabelu a bylo mi hrozně líto, že jsem jí nešla říct, jak jí to sluší. Protože fakt vypadala úplně krásně, měla takový červeno-bílý šaty a měla k tomu tady tu věc. Sandálky to jsou. Tady tu věc. Měla takový bílý sandálky, já si říkám, že to vypadá tak krásně. A tak jsem potom hned koukala večer na Google a zjistila jsem, že mají i jiný barvy a tak. A nejvíc se mi líbily béžový a když jsem tam dneska přišla, řekla jsem si, že se na ně jenom podívám a uvidím. No a měli jedny jediný mojí velikosti tady v té barvě a nevím, prostě jsem měla pocit, že tam na mě čekají. Líbily se mi, jak vypadají na noze, jsou extrémně, extrémně pohodlný, jsou to takový ty dead sandals. Já si myslím, že se spoustě z vás nebudou líbit, ale prostě mně se líbí, tak mi to nekažte. Tak, jo, podle mě tady ty jakoby velký boty se hrozně moc lidem nelíbí. Já ani nebudu vypadat, tak ukaž. Jsem ti ukazová fotku. Tada. Takže vypadají takhle, jsou to prostě takový ty velký sandály. Pěkně. A líbí se ti? A když jsem je viděla před pár lety poprvé, tak jsem si říkala, ježiš, to je strašný. Zhruba stejně jako takový ty velký New Balance tenisky, který teďka nosím skoro každý den. Ale postupem času se mi začaly hrozně líbit a poslední třeba rok jsem fakt uvažovala, že si nějaký koupím a už mi bliká baterka. Ale prostě paní měla bílý a strašně se mi líbily, jak vypadaly na noze a když jsem potom viděla ty béžový na internetu, tak to vypadá trošku víc do šeda, ale je to taková hezky béžová. Tak tomu neuvěříte. Vyndávám si náhradní baterku z přihrádky. Na takovém tom organizéru, co mám na kočárku. Teď to vytáhnu, vidím svoji platební kartu. Nevím, že jsem si ji tam dávala, ale říkám. Je karta, co tady dělá. A vedle té karty byla karta od našeho pokoje. Takže ti chci jenom zopakovat, že jsem jí nestratila. Byla přesně tam, kde jsem si myslela, že je. Jenom jsem jí. Okamžitě to tam vlož. Nejlepší investice. Hele, ale já jsem do té kabelky, nebo do toho organizéru koukala třeba pětkrát. Do všech těch zipů a nenašla jsem to tam.
té volné části, jo? V té vzadu. No a byla tam i moje platební karta, proč jsem dávala platební kartu? Co tam dělala? Já co nevím. Co se poseru. Dejte do té kartu. Dám. No ale našla jsem kartu. A ještě mě Vilda přemlouval dneska ráno, ať zajdu na recepci a přiznám se, že jsem jí ztratila. Já jsem řekla, ne, ještě prohledáme celý pokoj. Takže... Mě jako mrzí, protože neuvidím tu konverzaci, kde říkáš, dobrý den, já se omlouvám, já ztratila kartu. Dobrý den, prosím, odpustíme. Tam bych se hrozně styděla, ale dostávám se zpátky k tomu, že jsem ti celou dobu říkala, já jsem jí dala do té tašky a od té doby jsem ji nevytahovala. Jo, pak jsi tři dny neviděla, čtyři dokonce. No, ale řekla jsem ti, že prostě jsem jí tam dala a od té doby jsem se o ní nestarala, že tam musí být a měla jsem pravdu. Tak, no, tak zpátky k botám. Líbí se ti? Co? Moje botičky. Jo. No, já jakožto gaučový expert na luxusní módu. Bych si vám chtěl říct, že se mi moc líbí. Vilda mě úplně podpořil v tom nákupu. Pošli nějaký další kus luxusní módy. Hele, Vilda mě úplně podpořil v tom nákupu. Byl venku s ostatníma, my jsme šli s Áňou. A já jsem přišla s tou peněženkou a Vilda, běž se ještě podívat na ty sandálky, běž se ještě podívat na ty sandálky. No tak jsem neodolala, šla jsem, ano, že jo. A udělala jsem správnou věc. A, no, udělala jsem si radost. Já půjdu takhle na světlo, ti to líp vidíte, jsou fakt extrémně, extrémně pohodlný, úplný bačkůrky a myslím si, bo jsem si jistá, jinak bych si je nekoupila, že je fakt unosím, myslím si, že prostě hodit k tomu třeba jenom bílý šatičky, že to bude vypadat úplně krásně, ale i třeba s kalhotama, nevím, prostě hrozně mě baví, hrozně se mi líbí a mám radost, takže to byl můj dnešní výjimečný nákup a uvidíme se zase zítra. Dobré ráno. Nejlepší věc na našem hotelu je, že to máme asi 10 kroků k nomádu. Kam si chodíme pro kafíčko? Dneska máme v plánu takovej pomalejší den. Je to teda zároveň i nejchladnější den, co tady jsme. Mám takhle i trench coat, sice na tílku, ale mám ho. Je asi 18 stupňů dneska. Ale vůbec to nevadí, protože jsme si s Anetkou naplánovali dneska odpoledne wellness. Takže dneska to je takový, že se s klukama vystřídáme, že my jdeme ve dvě s Áňou na wellness a kluci budou s dětma a potom vy jedete v pět na basketbalový zápas. Takže dneska hrát, máme... samozřejmě, kausičku, jsem teďka oblečený. Dneska ráno jsme se dohodli, že Vilda si chtěl jít zaběhat a řekli jsme si, že to spojíme, že... Co tam hádej? Řekli jsme, že to... Jaký pány chceš jít pozdravit? Tamhle ty zelený. Tak až půjdem kolem, tak jim řekni ahoj, jo? Nebo ola jim řekni, jo? Řekni. Tak pojedem kolem. Ola. Tak. A že... Jedna spí v kočárku, druhá půjde na hřiště a táta kolem nás bude běhat. Že vyrazíme takhle na procházku všichni a zároveň se Vilda zaběhá. A tady lidi fakt jedou brutální kruháče. Hrozně hustý. Úplně bych s nima šla cvičit, když to vidím. Dali jsme si kafíčko a normálně v nomádu pracuje Čech. Takže jsme si pokecali, Izabelka byla nadšená. Že konečně někdo rozuměl a může mu něco vyprávět. Tak kdybyste ho potkali, jako pozdravujte. Dobrý týpek. Nebo Ola, nebo hello. No, nebo hello. A nebo Ola. Ale tady těm pádem řekni Ola, normálně. Ola. Ola. A řekni. Ola, como estás? Ola, como estás? No. Ola. Ještě musíš za chvilku. Si tě neslyšej. Ještě takhle můžeš mávat. Mávej. Ah. Ne, nevnímaj. Tak tě pozdravil. Izabelky největší denní radost. Pozdravat. Mávání a zdravení všech okolo. Zdravit lidi, co čistí tady ulice Barcelony. Thank you.
ráno, dneska už máme sobotu, je to náš vlastně úplně poslední celý den tady. Zítra teda taky máme většinu dne, ale večer už potom jedeme domů. Každopádně, tohle je můj dnešní outfit, mám na sobě naše Ariet Amelia šaty z organického mušelínu, úplně nejvíc příjemný. A tohle je nová barva, co máme na letošní léto, trošku to zkresluje ta kamera, ale je to taková tmavě béžová, taková hrozně zajímavá barva. I když trošku to ta kamera zkresluje, ale když tak, mám pocit, že když vyjde tady to video, tak ještě nebudou online, teprve se šijou, ale potom určitě na webu budete mít další fotky a máme je ve dvou velikostech, co se týče dílky. Je to jedna velikost takhle a tohle to je taková ta klasická velikost, nebo ta klasická dílka a pak máme ještě jednu trošku delší pro vás vyšší holky. Takže tak, myslím, že mi bude dneska extrémně pohodlně, má být dneska i trošku větší teplo, tak jsem si řekla, že holí nohy zvládnu v pohodě, jdu si vzít sandále a vyrážíme si někam pro kafíčko a na procházku a sejdeme se asi u pláže ještě zase s Anetkou a s Tém. Úplně miluju je to, jakým stylem tady funguje. Jak už jsme tady prostě po třetí, tak si fakt jako naprosto užíváme to město jen tak. V podstatě každý den nemáme skoro žádný plány a prostě chodíme, kam nás to zavede a vždycky si zvolíme prostě třeba 2-3 hlavní body, které bychom chtěli vidět nebo navštívit a podle toho děláme trasu, ale jinak to je takovej trošku punk a jak prostě už nepotřebujeme chodit po všech památkách a po těch hlavních turistických atrakcích, tak je to fakt takový, že se sem jenom přesunem a žijem si tady. Většinou ten opěrný bod je Ones Greens. Jako, po kolikátý tam jdeme teďka? Asi po šestý? Já už sbírám všechny, oni mají v aplikaci takový ten... Jo. Věrnostní systém. Tip pro vás, určitě si stáhněte apku, jestli tam budete chodit. Ježišmarja, určitě si stáhněte. Protože vždycky tam je úplně brutální fronta a tou aplikací, když si objednáte, tak všechny předběhnete, takže to je dobrý. A ještě sbíráte bodíky a je to extrémně pohodlný. A každý se mu smál. Hihihi, na sluna si hrál. A už mají otevřeno? Barceloně. Jak jsme začali, tak i končíme. Ne, já jsem včera toho nezvládla moc natočit, protože jsme upřímně měli trošku náročnější odpoledne. Nebudu jmenovat. Kdo za to může? Ale zvládli jsme to, každopádně neměla jsem vůbec volný ruce včera. Dneska už je neděle, venku je dokonalý počasí, úplně modro, vedro, ale my už jsme v džínách oblečený na letiště. Máme teda ještě asi 3 hodinky tady v Barceloně, takže jdeme na poslední oběd do Ones Greens. Potom půjdeme někam asi si koupit, nevím, ledový kafe, maču a půjdeme někam na poslední hřiště, ať se ještě malá trošku vybije a snad bude spát v letadle. Letí nám to až teda pozdě večer, nebo pozdě, asi 18.30. Ty jsi malá, až, což už je její čas na spánek, takže si myslím, že by tam měla spát, ale uvidíme. A no, užíváme si poslední chvilky naší milovaný Barcelony. A sluníčka, protože v Praze je 12 stupňů.
otázky. Já jsem měla na hřišti tušení, že se možná něco blíží a jen tak jsme došli a začalo úplně šíleně pršet. Nevím, co to tady je. Teďka říkali i na recepci, že v Barceloně vůbec nejsou připravený na takovej déšť, že jsou stav všichni úplně hotoví. No, takže čekáme na taxík na letiště už tady a snad to nějak přeběhne. Ale no, jsem ráda, že jsme to vychytali a že nás to nezastihlo někde venku, to by bylo asi nepříjemný s holkama. Takže tak, jedeme asi za... Ježiš, za 10 minut už by tady měl být pán. Takže tak... Už je 22.40, my jsme zpátky v Praze, úspěšně jsme zvládli přiletět. Ale bylo to docela v pohodě, ta cesta zpátky. A tím jsme teda u konce našeho barcelonského vlogu. Doufám, že se vám video líbilo a že jste si užili Barcelonu zase trošku takhle i s náma. Dobrý den. My asi hlásí do vlogu. Jak bys zhodnotil výlet? Krásný to bylo, krásný. Ten jen tak se toulat po Barceloně je podle mě nejlepší verze Barcelony, co může být. Takže... Líbilo se ti to, Izabelko? Jo. Jo, bylo to prýma, pojedeme znova? Jo. Tak jo, my se jdem nějak vybalovat, rozhodně nebudu v 11 večer, nějak skočíme do postele a zítra pondělí. A zítra určitě ty děti vstanou prostě v 10. Jestli někdo vstane zítra dřív než v 8. Pozor, matka to tady nahrává, děti. Tak. Tak co? Tak si mě nepřejte. Jestli někdo vstane v 5. Tak to je krutý. Tak jo. Izabelko, v kolik vstane zítra? Takhle dlouho, ještě nikdy nebyla vzhůru. Je prostě 11 večer, Izabelka chodí v 7 spát. Nic, Izzy. Taková. Už se loučíme. Řekneš papa? Tak jo, mějte se, pa. 'Cause I am so damn happy now.